V poslední době jste mě často mohli slyšet mluvit o tom, jak využít svou tvořivou sílu k tvorbě vlastního života, k tvorbě své budoucnosti. A nevím, jestli jste věděli, že my stejné nebo podobné principy můžeme využít i k tomu, abychom takzvaně tvořili svou minulost. Jinými slovy, abychom utvářeli naší vnitřní strukturu prožívání. Protože každý z nás máme nějaký takový svůj filtr, skrz který prožíváme svět. A když dva se dívají na tutéž situaci, nevidí totéž. Vidí určité shodné věci, ale každý prožíváme to, co se děje, svým jedinečným způsobem. Je to zabarveno našimi dosavadními životními zkušenostmi. Samozřejmě naším dětstvím, naším dospíváním, dalšími zkušenostmi v našem životě. A dokonce i způsobem, jakým přicházíme na svět. A dokážete si představit, že ne vždycky ty situace, které jsme procházeli jako děti, dospívající i dospělí, byly v našem životě ideální. A zejména to, co se odehrávalo v našem raném dětství, nás velmi ovlivňuje a právě to vytváří takový ten filtr, skrz který prožíváme svět. Skrz který prožíváme různé situace, skrz který prožíváme vztahy. A na základě toho našeho filtru se rodí určitá myšlenková a emoční struktura. A díky tomu my určité situace prožíváme v životě znovu a znovu a znovu. Můžou to být nějaké vztahové vzorce, může to být určitá dynamika, která se opakuje v našem životě. A pokud ty vztahové vzorce a dynamika je pozitivní, tak je to skvělé. Pokud nás to uvrhává do prožitků, které nás frustrují a které nás bolí, tak stojí za to si s těmito vzorci pohrát. A právě na to je zaměřený takzvaný přepis limbického otisku. Je to meditace od jedné z mých úžasných učitelek Eleny Tonety. A Elenu vždy zajímalo, jak co nejlépe ovlivnit naše prožívání. Ona hodně pracovala s porody, když děti přicházely na svět a vnímala, jak obrovská je důležitost toho okamžiku, když se rodíme, že to, jak se rodíme, má zásadní vliv na naše další prožívání v životě. A zasazovala se o takzvané přirozené porody nebo orgazmické porody, aby ten příchod na svět nového človíčka byl co nejvíc ideální. A když pracovala s těmi rodiči nebo budoucími rodiči, tak ta její práce začínala, jak ona vysvětlovala, nejpozději v době početí. A to znamená, že ona pracovala s těmi rodiči na jejich vlastních přesvědčeních a jejich vlastních úzkostech případných a podobně, které by ten porod mohly komplikovat. A co tím chci říct? Že i s námi dospělými lidmi lze pracovat tak, abychom uvolnili určité bloky, které v sobě můžeme mít, ať už jsme si toho vědomí nebo ne. Jedna z metod, kterou Elena vyvinula, je právě přepis limbického otisku, se kterým pracuji, letos to bude už 15 let. A mám velkou radost, že vás můžu pozvat, abyste ho prožili anebo znovu prožili se mnou a s Richardem Bojíkem, se kterým jsme vytvořili na přepis limbického otisku takový mini workshop, který můžete prožít z domova online. A máme termín 16. ledna od 17 hodin odpoledne a potřebujete na to minimálně 4 až 5 hodin času. Jak to probíhá? Jak říkám, je to mini workshop a jeho těžiště je taková velmi hluboká meditace, která je zaměřená na to, aby využila vaší fantazie, vaší hravosti a určitým způsobem uvolnila a uzdravila nějaké bolavé zážitky, zkušenosti z vašeho života. Ale není to zaměřené na to, že byste analyzovali, co strašného se vám v životě stalo. Naopak je to zaměřené na tvorbu vaší minulosti. Tohle může znít jako nějaký zenový koán, protože jak můžeme tvořit minulost, ta už se přece stala. Ale my skutečně můžeme tvořit svou minulost a pokud vás to zajímá, tak více se dozvíte právě na Limbiku.
co je výstupem, je, že může dojít k výraznému uvolnění ve vás, to, jak se cítíte. Někteří lidé popisují, že zažili i velmi silný, třeba úlevný pláč a jako kdyby opravdu odložili něco velmi těžkého ze svého života. A současně vás to vede k tomu, abyste byli ve svém středu, ve své síle, abyste se cítili uvolněně, radostně, šťastně, abyste byli plní lásky a otevřenosti. A tohle naše vnitřní rozpoložení pak logicky ovlivňuje naši přítomnost a naši budoucnost. Já přepis limbického otisku doporučuji třeba i párům, když řešíme různé vztahové vzorce a máme pocit, že partner něco dělá, něco nedělá, něčím nám ubližuje. Velmi často je tato dynamika ukotvená právě v našem dětství, kdy rodiče nám něco dělali a něco nedávali a my potom vlastně podezíráme partnera nebo máme už rovnou vytvořený takový určitý přístup k němu nebo k ní. Takže zažíváme znovu a znovu určitou dynamiku, která je přitom ukotvená v našem dětství nebo dospívání. A když se snažíme změnit partnera, tak často ztroskotáme, ale když změníme svoje vnitřní nastavení, tu vnitřní dynamiku prožívání, tak můžeme zažívat opravdu menší i větší zázraky ve vztazích. Když bych měla popsat slovy absolventů, co všechno se odehrálo ve vztazích s jejich blízkými lidmi, tak to byly i příběhy o tom, jak jinak se k ním začali chovat jejich vlastní rodiče, že se jakoby změnili ti rodiče. No ale oni se nezměnili ty rodiče, ono se změnilo něco v té ženě, která nám to vyprávěla a vlivem toho ona najednou vytvářela jiné prostředí a tím pádem jiné reakce ze strany svých rodičů. Ten dopad na vztahy může být velmi silný. Další oblastí je i sebedůvěra, odvaha, povzbuzení vlastní tvořivosti a probuzení svého potenciálu, třeba i takové hlubší oprášení svých vlastních životních snů a darů a talentů. Zkrátka těch rovin je velmi mnoho. Proto se řada účastníků i ráda vrací na přepis limbického otisku, protože ta meditace má opravdu tolik vrstev, že ji lze prožívat znovu a znovu a znovu. A já sama můžu z hloubi mého srdce upřímně říct, že přestože jsem tou meditací provázela už tolikrát, ani nevím, kolikrát to bylo, ale za těch 15 let to bylo opravdu mnohokrát, tak mě pořád baví a pořád jsem s ní nadšená, protože má naprosto magickou, nádhernou energii. A věřím, že vy z vás, kdo jste ji prožili, tak tohle můžete potvrdit. Já jsem dneska i koukala na zprávy, které jsme dostávali z uplynulých přepisů limbického otisku v uplynulém roce, když jsme tuhle meditaci taky vedli. A potom nám do chatu chodila i zpětná vazba o těch prožitcích. Tak vám něco z toho přečtu. Opravdu moc děkuji za dnešních 5 hodin, bylo to skvělé, moc mi to dalo a bylo to opravdu neskutečné. Bylo to neuvěřitelné, tečou mi slzy štěstí, mám ty nejúžasnější rodiče a nejhezčí dětství. Bylo to božské, krásné, naplňující, velmi zajímavé a hodně překvapující. Nebo poprvé mám pocit, že vím, kam patřím a vím, kde jsem doma. Nebo nádhera. Cítím se zahrnuta tou nejdokonalejší láskou, miluji svůj život. Nebo ten pocit přijetí sama sebe byl nepopsatelný. Nebo já jsem dnes prošla limbikem podruhé a už se ptám, kdy bude další. A také moc děkuji, bylo to úžasné, objevuji, jak efektivní je práce s tělem po dlouhých letech teoretizování a snaze změnit se zevnitř. Děkuji. A tak tohle je moje pozvánka a opravdu vás chci nalákat, abyste se přepisu limbického otisku zúčastnili, protože vím, že to pro mnoho absolventů mělo velmi významný přínos do života. V různé stupni, v různém stupni intenzity a dopadu se to může odrážet v mnoha oblastech našich životů. A ten hlavní záměr je, aby vás to vyladilo do svého středu, do své vlastní síly, abyste se spojili se svým tvořivým potenciálem, abyste otevřeli svoje srdce, abyste si dovolili milovat, milovat sebe,
prožívat lásku ve vztazích s druhými lidmi a aby zkrátka jste byli blíž té své esenci, která je krásná, zářivá, láskyplná. Opravdu si dovolím tvrdit, že prožitek přepisu limbického otisku té meditace je takový až magický a otevírá v nás něco velmi krásného. Tak budu moc ráda, když se necháte inspirovat mými slovy a potkáme se v neděli odpoledne v 17 hodin. Ta meditace probíhá přes Zoom a pozor, je to aktuálně jediný program, který probíhá opravdu pouze v živém vysílání a není k němu záznam. Takže pokud nemáte čas v neděli odpoledne, musíte počkat na nějaký další termín, protože opravdu není k tomu záznam. Potřebujeme se setkat. Ne fyzicky, ale osobně přes to vysílání od 17 hodin. S tím, že ten program končí mezi 9 a 10 hodinou večerní. Ta samotná meditace, někdy se ptáte, kdy to jakoby probíhá takový ten nejdůležitější čas toho, kdy opravdu meditujete a nechcete být rušení, to zpravidla proběhne někdy mezi 6 a 8 hodinou večerní. To je takový ten čas, kdy opravdu nechcete, aby na vás někdo mluvil nebo abyste u toho museli dělat něco jiného. A současně potom je tam takový ukotvovací čas, který je také zajímavé prožít. A v té nejposlednější fázi my potom s Richardem odpovídáme na různé vaše dotazy. Tak je to příležitost zeptat se na věci, které se týkají nejen přepisu limbického otisku, ale když je prostor, tak rádi odpovídáme i na otázky, které se týkají vztahů, intimity a cokoliv dalšího, co vás zajímá a je nějakým způsobem spojené s tou naší expertízou, a kdy lidem pomáháme v oblasti vztahů, v oblasti intimity a v oblasti osobního rozvoje. Tak budu moc ráda, když se potkáme a navíc my jsme se s Richardem rozhodli, že pro tento lednový, protože to první přepis limbického otisku roku 2022, tak na něj necháváme sníženou cenu a jako pozvánku a vše najdete na mém webu denisapalečková.cz nebo si zagooglujte Denisa Říha Palečková přepis limbického otisku a pravděpodobně se dostanete na stejnou stránku, a kde se o přepisu limbického otisku můžete dozvědět ještě víc a kde se můžete přihlásit. Tak budu se moc těšit na viděnou a i kdybychom se neviděli v neděli, tak vám přeju krásný den a buďte šťastní, buďte zdraví, mějte se rádi.